Dnes je mým hostem žena, která se dokázala po boku svého slavného manžela světově uznávaného režiséra Miloše Formana prosadit. Je známou spisovatelkou, která má na svém kontě už 8 knih, 2 realizované scénáře k televizním filmům a 2 filmové scénáře. Nestala se spisovatelkou až po boku svého muže, ale scénaristiku vystudovala na FAMU, takže se o ní určitě nedá říct, že je jenom manželkou někoho slavného. Jsem moc ráda, že mým dnešním hostem je spisovatelka Martina Formanová. Já vás tady vítám. Dobrý den. Jak se máte v České republice, jak vám tady je? Já se mám hrozně hezky, já musím říct, že já se vždycky strašně užívám, až tak jako, že jedu na doraz, že vždycky mám hrozný problém jít spát, protože mám pořád chuť se na něco dívat, s někým si povídat a tak. Já si říkám právě, že jste přijela na 3 týdny, teď už nevím úplně přesně, jak dlouho tady jste, jestli se vám to krátí, nevím přesně, ve které fázi jsme, ale měla jste strašně práce, dávala jste samé rozhovory, křtila jste knihu, čeká vás autogramiáda. Nejste vyčerpaná z toho všeho? No tak to ne, nejsem vyčerpaná, protože samozřejmě jednak vidím přátelé a tak a rodinu a pak jako mluvím o knížce, kterou mě bavilo psát a jsem samozřejmě strašně ráda, že mám možnost ji prezentovat, takže to mě nevadí, no, spíše si už lidem nalezu trošku krkem. Ne, to určitě ne. Po jaké době jste v Čechách vůbec? Po roce. Mně se podařilo přijet loni, jak se to všechno rozvolnilo, tak jsem vlastně tehdy přijela, zažila jsem tady ten skvělý pocit, že už jako pandemie skončila, jupí, no. Tak to bylo jenom na chvilinku. Ano. A byla jste teďko už v Brně, už jste byla doma? Ano, samozřejmě, jo. Tak jsem viděla spolužačky nějaký z 9letky z Gimplu, moji profesorku z Gimplu, maminku pochopitelně a taky moje sestra je tady přiletěla, ona žije v Kalifornii, takže... No to mě přišlo velmi zajímavé, že vy jste si dali se sestrou sraz tady doma, že se vidíte tady a ne tam, že jo, v Americe. To je pravda, tak my jste... Ale jste od sebe daleko. Je to pravda, no. A my se tam teda taky navštěvujeme a hlavně spolu asi 7x denně mluvíme telefonem, takže ale teď je hezký tady být spolu a procházet ty místa, ke kterým máme vztah obě dvě. Určitě. A to jak v Brně, tak v Praze. Přesně tak. Na mě to Brno dejchá neuvěřitelným jako krásným takovým jako pocitem, protože mi pořád přijde, že to je české, že tam je hodně studentů, hodně to tam opravdu žije, kdežto Praha je taková hodně plná cizinců. Teď samozřejmě ne, nebo teď je taková specifická situace, ale taky to tak cítíte. No, my jsme teda měli tam úžasný čas a musím říct, že je tam spousta skvělých restaurací a i takový, když člověk jde tím centrem, že jo, později třeba i večer, tak jsou tam ty místa, kde prostě lidi si jdou na pivko nebo na vínečko a hrozně teda mě se tam strašně líbí. Musím říct, že my jsme se to opravdu užili a vlastně jsme se tam courali s tou sestrou sem a tam prostě hodně a byli jsme nadšený. Co na vás tak dejchne, když vylezete z toho letadla? Je to dětství, je to nějaká, je to euforie, je to jsem zase doma, nebo už jste víc doma tam? Nebo právě na vás dejchne třeba něco, kvůli čemu jste ráda tam? Tak myslím určitě nějaká nostalgie, tak ono vždycky to začne tím, jestli se mi podaří usnout v letadle, protože jsem se letí přes noc, tak já se, nebo teda přes mou noc, takže já se snažím jakoby naskočit už tady do toho našeho českého času a pokud se mi to podaří, tak to je skvělý, tak to hned prostě začnu fungovat a tak, ale říkám, je to vždycky vím, že toho bude hodně a zároveň se na to příšerně těším a taky musím říct, že vlastně jsou to tady všechno ten šrumec, co člověk jako zažívá za ten čas, kdy je tady, tak já pak si to tak zvolna jako zpětně prožívám, když jsem doma a už je klid. My jsme si tady vlastně užívali tu prázdnou Prahu, když už jsem teda zmínila ty cizince, že teď tady rok vlastně moc nebyli, že jsme viděli prázdný Karlův most, prázdný hrad. V tom New Yorku to asi zase nebylo tak úplně pozitivní, ten prázdný New York, nebo taky jste si to takhle užili? Musím říct, že si pamatuju, když jsem třeba přijela do New Yorku a teď jsem viděla ten prázdný Times Square, to bylo prostě fakt jak nějaký sci-fi film, jo, a i vlastně třeba v tom domě, jak máme být, tak se to tam jako vypráznilo, teď tam ani nebyly, jak normálně jsou tam ty dveřníci a poslici a takový prostě najednou, fakt to působilo hrůzně, no, ale helejte, snad je to za námi. Určitě, s optimismem do budoucna. Budeme optimistický, přesně tak. A za malinkou chvíli už se dostaneme samozřejmě k vaší knize Nalakuj to na růžovo. Dá se vůbec svět po odchodu blízké osoby vidět růžově? Jde to vůbec? To je dobrá otázka. Tak
určitě to trvá, než člověk začne se nějak, je schopný se vrátit k těm hezkým a příjemným vzpomínkám, protože vlastně i ty hezky zpočátku strašně bolí, ale já jsem se z toho tak nějak snažila vypsat v té knížce a čím jsem psala díl a čím ten čas déle plynul, tak vlastně jsem začala vidět i ty to hezké prostě v té minulosti, že to není jenom ten smutek toho konce, ale že... Vy jste tam na začátku psala, že růžová vám došla. Nicméně, samozřejmě ta kniha je velmi vtipná, úsměvné historky tam jsou teda velice. Ale jak už jste teďko říkala, tak vy jste vlastně začala psát v roce, asi po 4 měsíce tedy po tom odchodu v roce 2018 a skončila jste teď v roce 2021. Jaký systém toho psaní jste vlastně měla? Protože teď určitě musíte být ve větší psychický pohodě, když to tak řeknu, než předtím. Vracela jste se k tomu, přepisovala jste třeba určité kapitoly? No, tak vlastně člověk se snaží, aby to mělo i nějakou strukturu to vyprávění a vlastně to, že třeba jsem, a to bylo naprosto spontánní, že jsem tak nějak inklinovala k tomu jako zůstat u toho smutného konce, ale pak tam vlastně vnášet hodně těch vzpomínek a aby se to vyprávění tím trošku odlehčilo, ale i vlastně pro mě bylo hrozně příjemné, že jak jsem si vzpomínala na to, co všechno jsme zažili, takže vlastně jsem cítila i takovou nějakou pozitivní energii nebo až euforii, že tohle všechno jsme prožili a že to bylo prostě báječných 23 let. Že se člověk usmívá u toho, nebo si vrací prostě to pěkné, vzpomíná na to hezké, to je vždycky dobré. Pan Forman byl první, kdo četl všechny vaše knihy, vždycky to byl on jako první. Tak nemůžu říct, že to bylo úplně na 100%, ale jo, on vždycky to první vlastně četl po částech, jak jsem ji psala, protože to jsem původně taky ani nevěděla, že to bude kniha Skladatelka voňavého prádla, tak to jsem mu dávala po kapitolách a pak mi řekl, mě nebaví to čekání mezi tím denně, až to bude hotový. No. Ale jinak jako já běžně se svými texty obtěžuji prostě svoje přátelé, sestru, mám kdokoliv je ochotný číst, tak jim to jako nutím, takže. A vy jste na to poměrně dlouhou dobu podle mě neměla moc čas, nebo jste ani nemohla mít čas psát, nebo psala jste v průběhu pořád tak do šuplíku? A myslíte teďka v průběhu jako třeba po škole nebo před škole? Ne, myslím teďko v té Americe, když jste měla děti a tak jste se o všechno starala. Jo. No tak do šuplíku ani moc ne, ale jako říkám, ta první knížka vlastně nebyla ani zamýšlená jako knížka, chtěla jsem si jenom pro sebe napsat nějaké vzpomínky, které dozajista zapomenu, jako jak jsem bývala nezodpovědná a divoká, nevím co. A vlastně pak se mě to tak jako pospojovalo do toho příběhu a do knížky. A od té doby já mám tu výhodu, že jako já píšu, když opravdu chci a mám pocit, že mám co říct. Bych řekla s jedinou výjimkou jedné knížky jsem měla takové, jako teď budu za tu spisovatelku, co si sedne a bude psat, jako ať. Ale tak jinak, jako říkám, pro mě je to potěšení a já to beru jako takový, vlastně je to druh vypravěčství, možná to moje psaní a já si povídám moc ráda. Vracíte se třeba k těm knihám, jejich 8, už to je poměrně dost. Přečtete si třeba tu první, druhou, třetí a řeknete si, je, to byl teda sloh. Dneska bych to psala jinak. No, je vlastně pravda, že já jsem, když jsem psala tuhle knížku, tak jsem si říkala, počkej, ale nepsala jsem o tomhle já už v té předchozí knížce, takže jsem si to dala. Jsem si to začala číst jako, a pak přijela zrovna sestra moje za mnou a říkala, jako ty si čteš svoje knížky, obřezno. Teda měla jiný knížky na tom nočním stolku, ale nahoře prostě ležela ta... A ono jako, kolikrát to tak čteš? A já ne, to já jsem jenom hledala, jestli už náhodou jsem nějakou historku nesmiňovala. Když jste psala tu poslední, tak tam je spoustu samozřejmě historek, hodně osobních. Říkám si, když to píšete, nemáte někde v hlavě takovou záklopku, že tomu bulváru dáte hrozný sousto, že jim to všechno řeknete? Nemáte tam nějakou takovou brzdu? Mám, ale nemám. Ne, platí odpověď B, nemám. Nemám z toho důvodu, že prostě jako já vlastně nechci svůj život nějak, jak bych řekla, regulovat podle toho, jestli něco řeknu, neřeknu. Já to chápu, já strašně třeba respektuju, že jsou lidi, kteří jsou velmi privátní, nikdy by nešli na nějakou veřejnou akci, nikdy by třeba nedávali osobní rozhovory a tak. Já to chápu, tak očividně já tenhle problém nemám, protože na sebe vyžvejknu teda, co jde. A
Ale jinak, celkově s tím bulvárem jste se asi musela naučit žít, ne? Protože ty začátky asi nebyly jednoduché. Já myslím, že my nejsme velké sousto, nikdy jsme nebyli, tak nebo jako nějakých 5 minut, že no, na začátku jste si asi užilo, ne? A možná mě to i trochu bavilo, že jako, tak já jsem byla pyšná, že když třeba Miloš se mnou začal žít a smatuli jsme přijeli do Varu a já jsem si říkala, že s tím Milošem. Takže to bylo to, takže, ale jinak máte pravdu, tím, že tady nežiju, nežiju vlastně asi pod nějakým takovým permanentním tlakem, co třeba zažívají slavní lidi tady, a nebo ani nejsem nějak slavná, tady, tak to není, ale že nějak... Tam se to tolik neprožívalo, prostě, když to napsali tady, tak to zůstalo tady a nějak se po vás ani nepíděli. A hlavně člověk stejně spoustu věcí ne, jako neovlivní, třeba jsem, teď, jak jsem přijela, tak vyšel nějaký článek, že jsem první šla na hrob Karla Gotta, no, já jsem na tom hřbitově nikdy nebyla, ale stejně to je jedno, jako oni prostě něco napíšou, včetně teda mých přímých řečí, co je jako... To zvláštní. No, a teď si říkám, a teď mám to nějak řešit a pak si říkám, tu energii dát do něčeho pozitivního. Důležité je se nad tím povznít. Vy jste psala v knize, nebo jste někde říkala, už teď úplně přesně nevím, že bezprostředně po tom odchodu Miloše Formana jste vlastně koukala na takový pokleslý reality show. A to mě jako zaujalo, že jste říkala, co vás na tom tak zaujalo, jako že to vymývá mozek, nebo že nemusíte nad tím přemýšlet, nebo proč zrovna špatně udělané plastické operace třeba, nebo něco takového, co my tady neznáme. Tak je to pravda, vlastně já si teda musím přiznat, že jsem to ještě nějak psychologicky si neanalyzovala, co mě k tomu vedlo. Možná, že to bylo jako, jo, vlastně hodit to myšlení úplně do nějakého prostoru, který je bizarní a který je vlastně tak oddělený, že tam není to o nějakých hlubokých vztahových věcech, není to, ani to nevyvolává strach, nebo že smát jsem se asi nedokázala v tu dobu, takže možná, že mě to tak jako pomohlo, že se dívám na něco úplně tak jako vykolejeného. Ale předtím jste to nesledovala. No to vůbec, jako ale já jsem totiž vůbec ani nebyla teda ten typ, že bych si pustila televizi, myslím, že to bylo jako první pro moje syny takový jako znamení, že teda jsem opravdu hodně mimo, protože já jsem, jak říkám, když nebyl Miloš doma, tak když třeba cestoval, nebo tak jako já jsem vůbec nebyla zvyklá si pustit televizi. Jako já. A co jste dělala večer? Četla? Já jsem četla, já jsem byla u počítače, prostě, no tak já jsem si dokázala prohlížet, že jsem Mišový boty hodinu a půl, takže ne, to si dělám legraci, ale tak no, prostě dělala jsem jiný věci, jak mě to jako nebyla moje parketa a pak vlastně potom Miloše chodí to... chodě odchodu, jsem opravdu se zhroutila k televizi a seděla tam prostě a ty synové jako nemohli věřit a viděli se teda z toho, no. Byli na mě tak měla jste třeba chuť něco okamžitě v tom domě předělat, vymalovat, změnit, něco takového napadalo vás v těch prvních jako chvílích? Ne, určitě v tom domě v Connecticutu, vlastně tam, kde vyrůstali synové, tak tam ten dům je tak jako takovým odrazem Milošovy osobnosti a taky jsou tam jeho ceny a portréty a já nevím, co všechno. Trošku až takový muzeum. Ne, ale tam to mě hrozně těší a tam rozhodně nechci žádné změny dělat. Hrozně musím říct, že si myslím, že ten dům má takovou atmosféru a že mám pocit, že tam se mnou pořád je, ale pak jsem teda časem jsem se dala, že jsem trochu zrekonstruovala ten newyorský byt, ale jinak minok nám. Žádný velký tam změny tam nebyly. Vy jste ani nedokázali do ložnice, což je pochopitelné. Spala jste v kanceláři. Jak dlouho jste tam vydržela, nebo kdy jste našla tu sílu jít zpátky do ložnice? Tak to vám úplně přesně neřeknu, ale možná třeba rok jsem tam, nebo nevím, jestli to bylo celý rok, ale fakt, že pak jsem se odstěhovala, teda, že začnu chodit spát nahoru, jenomže ten jeden můj pes je takový hodně starý a on chudák tam nemohl vylézt po těch schodech už, takže jsem vždycky slyšela, jak se tam sápe a zase tak jako sjíždí. Takže jsem se zase vrátila do té kanceláře a spím pořád v kanceláři. A teď, když jsem tady, tak tam spí jeden z mých synů, protože ten pes je strašně kontaktní a je hrozně zvyklý být s lidma, takže teď se přizpůsobujeme my zvířatům, nikoli zvířata nám. To tak v životě samozřejmě no, bývá. Jenom ještě takové malé upřesnění. Vy píšete, že pan režisér měl rád espresso s kapkou Baileys, že to měl hrozně rád. Tak jsem si říkala, jestli to není taková česká obdoba našeho Alžíru. My jsme to měli přece kávu s vaječným koněkem. Jo, to je pravda, no. Tak jestli se to naučil až tam, anebo jestli už si to přivezl odsud.
Já nevím, já mám pocit, že to tak dával, co si pamatuju, takže... že to měl moc rád. Martino, dívali jste se někdy na filmy pana režiséra? No jasně, jeho dívali filmy. Ale víte, že občas ano, tak spíš někdy jsem si to vyžádala já, nebo prostě náhodou to běželo v televizi, takže jsme se třeba na to dívali. Ale já teda musím říct, že jsem vlastně i po tom Miloše odchodu si pamatuju, třeba jsem si pustila ten Lid versus Larry Flynn, kde jsem mu dělala jakoby asistentku a mě to tak strašně dojímalo, protože jsem tak živě si vzpomínala na tu dobu a kde se ten záběr točil a kde jsme v té době bydleli a kam jsme chodili prostě jíst a tak dále, takže mě to tak, to bylo takový jako nostalgický. Jako Ale vy jste se i díky tomu musela dostat do světa těch největších hvězd, což třeba v Gojových přízracích Javier Bardem, to vám teda skutečně závidím, to musím říct. A nevěřím tomu, že jste se do něj nezamilovala, protože on je úžasný. Byl tak úžasný, jak si myslím. No, on je hrozně zajímavá, musím říct, postava v tom, že on jako je samozřejmě strašně charismatický, ale já nevím, jestli si vybavím druhýho herce, který je tak proměnlivý, protože i teď, a teď nemluvím, jako když hraje prostě v roli, ale normálně, když jsme šli na večeři, tak jeden večer přišel a jsem si říkal, ježišmarja, on je tak krásný, když on by mohl dělat modela nebo... A druhý večer přišel a vypadal fakt tak škaredě, že jsem si říkala, prostě no co jsem to včera v něm viděla, teď prostě on je naopak takový, jako je to zajímavý, ale je to ten samý obličej, ale vlastně hrozně tvárný. Tak proto je možná pro ten film tak použitelný. Ale co se týče nálady, to ne, nebyl jako Jekyll a Hyde, že jeden den byl nepříjemný a druhý den. Ne, byl hrozně jako fajn a hrozně kvalitní člověk, musím říct. Já teda musím ocenit režisérovu odvahu, kdy obsadil Courtney Love do právě filmu Lid versus Larry Flynn. U toho jste určitě samozřejmě poprvé tehdy zamilovaná byla. Ano. A ona je neřízená střela, oni se ví, že nepřijde, nebo je prostě nezodpovědná trochu, nebo to jsou takové ty věci, které se oni ví. A on byl teda opravdu neskutečný v tom, že snad zaplatil nějakou kauci na to, že kdyby se náhodou něco přihodilo, ona by nepřišla, tak prostě risknul to, že prostě to chce točit s ní. Byl opravdu, to neexistuje jiná herečka, která by mu to zahrála. Já byl o ní přesvědčen. Byl o ní přesvědčen a já vlastně jsem si neuměla představit, jako v čem by měla být tak speciální, proč by to měl musela dělat zrovna ona. A pak vlastně Miloš dělal jako na kameru takové zkoušky herecké, ještě měl další dvě herečky, ze kterým, a které vlastně říkali ten samý test. Text, děkuji. A musím říct, že tam jsem najednou pochopila, že to prostě musí dělat ona. Tam se jednalo o tu scénu, kdy ta Altia, ta budoucí manželka, teda Larry Flinta ho přesvědčuje, že by chtěla, aby se vzali prostě proto, aby věděla, že on nejvíc miluje ji, ale že to rozhodně neznamená, že by měl skončit jejich teda promiskuitní životní styl a tak dál. A ty dvě herečky prostě to říkali jistě báječně a přesvědčivě a přesto prostě tohle je taková jako pecka, kterou, abyste to věřila, ty ženský, že ona opravdu tohle chce. A ta Courtney tohle měla. Ona právě opravdu no, to... No, on takovou tam vnesla živelnost, prostě, že jste si řekla, jo, tohle by to dala. Takže... On prostě věděl, tušil to, on dokázal vždycky odhadnout. Právě vzpomínáme na film Lid versus Larry Flynt se spisovatelkou Martinou Formanovou. Já jsem se chtěla dostat ještě k vašim klukům, synům, protože jeden z nich studuje tvůrčí psaní, jestli si to myslím správně. Je mezi tím nějaký rozdíl, že vy jste studovala na FAMU scenaristiku dramaturgii? Co to je tvůrčí psaní? Tak určitě, no je to vlastně literatura a psaní jako obecně a on teda vzal několik semestrů toho, uvidíme, jestli se tomu bude věnovat, jako já se jaksi neodvažuji se příliš tlačit do něčeho nebo se příliš pokládat do těch rozhodnutí, které udělají, protože nakonec to budou, že jo, to bude jejich budoucnost, takže uvidíme. A čte knížky, kritizuje? Jo, oba teda musím říct. Oba nemyslím čte. Jako po vás, jestli to tvorčí psaní, jestli říká, jako mami tady jsi to přehnala, prosím tě, s tou formou nebo jo. Tak. Ne, tak myslím, že to byste, ne, že byste to nedovolil, ale spíš myslím, že jsou takový ke mně laskavý. A druhý teda jede v počítačových hrách, ale no, profesionálně by se no říct, vlastně ne? Ano, a žil různě prostě v Ázii a po Evropě a tak, ale teď on dostal stipendium od školy, aby vlastně hrál
tu hru za ně, za a to je jedna hra? Jako já jo, to je jedna nepochopila. Hra. To je jedna prostě hra a on tam bojuje s někým. Jo, nebo? A mají tam prostě tým a to je strategie a tak dále. A takže teďka začne chodit vlastně od září na plný úvazek do školy, tak jsem ráda, že... A tam se budou hrát. No, tak tam bude, tam studuje taky, studuje výpočetní techniku, nebo to asi zastarali, prostě něco s těma počítačema. Výpočetní techniku, nevím, co mě to napadlo. Ale je to možný, že to mají technické. Je to možný. A filozofii. Takže a to Jim taky studuje, takže hele, uvidíme, co, uvidíme, jak to dopadne. Už jsou veliký kluci. Už nepotřebují takovou péči. Ne. Už ne. A už vylítli z nízečka, nebo pořád? No, jasně, tak byli, tak pak za té pandemie teda se vrátili oba dva, což já jsem byla velmi ráda a taky oni, myslím, že si to hrozně užívali, že byli najednou jako spolu zase takhle delší dobu a takže bezva, no. Oni samozřejmě mluví česky, protože jste s nima mluvili, to je logický, ale jsem někde od vás četla, že už málo umí číst a psát v té češtině, že to vlastně nepotřebovali, že? No, nebo je to nenejte, pravda, no. Tak píšete jim SMSky a anglicky. Oni, tak oni, jako v to psaní je teda opravdu mizerný, takže ty SMSky, to někdy, když to zkoušejí, tak jsem přesně vůbec nevěděla, co tím chtějí říct. No. Ale tak snažím se, já na ně pořád mluvím česky a oni samozřejmě zase mezi sebou mluví anglicky, protože je to pro ně pohodlnější, ale pořád to tak nějak pitlikujem prostě, aby byli připravení, kdyby si třeba našli českou holku, nebo tady chtěli ve ní chvíli žít. Tak já jsem si představovala právě, jak ta maminka těm dětem musí psát vlastně anglicky zprávu, nebo raději namlouvat hlasovou zprávu, aby se domluvila se svými dětmi, tak to mě přišlo komický. Co říkají na vaše stand-upy? Drží vám palce, byli tam? Tak nebyli tam, protože já myslím, že je to zvláštní, protože třeba, když si představím, že Miloš by tam šel, tak to bych se tak nestyděla, jak před těma klukama nějak bych asi opravdu měla obrovskou trému. Ale viděli to, tak oni tvrdí, že já vlastně, protože já zatím ty čísla, co jsem dělala, vždycky začínám tím, že se omlouvám, že mám hrozný přízvuk, ale že jsem přišla do Ameriky jako dospělá už. A oni mě tvrdí, že to, že na tom jevišti přehrávám, že ve skutečnosti nemám tak hrozný přízvuk. A tak, ale myslím si, že jo, že tak asi si říkají... Nestydí se za maminku. Máma bláznivá. Tak oni už mají ten pubertální věk za sebou, za že sebou, kdyby to opovrhovali tou matkou, to která se šílela a nedělat nějakou legraci. Vy na to máte i kurz, máte na to školu a na začátku jste si to vlastně raději napsala. Mm-hmm. To znamená, že jste vlastně četla povídku, ale by se dalo říct, bude v tom nějaký jiný rozdíl. Tak ono vlastně jako všechny ty vystoupení, co jsem dělala, tak vždycky jsem měla napsaný dopředu. Tam to poprvé jsem šla s tím papírem, protože jsem opravdu v té poslední vteřině, než jsem měla vylézt na to jeviště, jsem měla pocit, že si nepamatuju absolutně nic. Takže jsem si řekla, tak buď jsem mohla tam nejít, anebo jsem mohla říct, dobrý den, tady jsem s papírem, kdybych něco zapomněla. Takže jsem udělala tu druhou variantu. Dobře, tak za chvilinku se ještě dostaneme ke scénářům, které píšete a tak dále. Prostě si budeme dál povídat se spisovatelkou Martinou Formanovou. Ještě než se dostaneme k těm scénářům, o kterých jsem před chvilinkou mluvila, tak by mě ještě zajímaly vlastně vztahy v rodině, které samozřejmě v úvodu nejsou nikdy jednoduché. A vlastně každým snem, podle mě, nebo snem každého muže, je to mít všechno v pohodě, aby ta stará rodina se milovala s tou novou rodinou. A někdy to není úplně jednoduché. Vám se to ale podařilo? Měla byste nějaký návod pro naše posluchače, kteří třeba jsou zrovna v té situaci? Jak na to? Chce to jenom čas? Tak chce to čas a dobrou vůli. Já musím říct, že ten Miloš v tomhle byl takový trošičku, až bych řekla, úporný, že nás tak jako hned z počátku začal jako hňácat a družit ano, dohromady. A já jsem si říkala, jako prostě to není vůbec citlivý k tomu, že jak já se cítím, jak třeba ty synové, starší se cítí a tak. Ale na druhou stranu ono fakt se to Milošovi nějak podařilo, že vlastně jsme tím, že jsme spolu trávili hodně času a cestovali společně a tak vlastně si to tak jako hezky sedlo a je to, já jsem za to strašně vděčná. Jednak jsem vděčná Milošovi, že nás teda takhle skoro proti naší vlastní vůli dal dohromady, ale i vlastně té části rodiny, jakože zas přijala mě a naše kluky, protože ono vždycky to chci, vždycky musí chtít obě strany, že jo, to nejde jako vytvořit. Když jedna je zaseklá, tak No, takže nejde. Já jsem hrozně vděčná za tohle a vlastně od Petra Formana žena chodila se mnou na FAMU, takže my už jsme se znali. On to byl takový jako
trošku možná podivný propletenec, ale funguje to teď báječně. Jo, mimochodem Věra Česadlová byla na vašem křtu. Ano, takže to je důkaz toho, že to funguje opravdu bezvadně. Jak jste to měla vy, protože vy máte ty vztahy v rodině, taky jste zmínila, že jste si se sestrou třeba i 7x denně telefonovala. To pro ty muže nikdy taky není úplně jednoduché to zkousnout. On si zvykl i na tchýni, kterou jste měli doma dlouho. No, to je pravda, ale tak Miloš, jo, on si nějak zvyknul, no, nějak to pochopil, že prostě ten hovor, který právě skončil, jako, ale je jenom jako před skokanem pro nějaký další a pravděpodobně další. A maminka byla vůči Milošovi jako nesmírně taková vstřícná, kolem něj našlapovala, vařila mu prostě jakýkoliv jídla. Já teda jsem to tak měl rozdělený, že maminka vařila ty český jídla a jsem dělala ty takovou tu asijskou kuchyni nebo takový ty exotický. A takže on si to moc pochvaloval, jo. Měl najednou dvě ženy, které se o něho starají. Tak to je hezký. Pojďme k těm sestrám. To je tedy film, který píšete už po několikáté, protože je pořád příliš drahý. Čím to je, nebo proč? Mně to přijde, že když byl tedy původně z 80. let, že to nemůže být takový problém, ale je. Ono se bohužel ukazuje, že ty 80. léta jsou velký problém, prostě, protože třeba udělat tu filmovou scénu je vlastně hodně nákladné, protože spousta už je, takhle je málo míst, kde vlastně to vypadá skutečně tak, jak byly ty 80. leta a kdekoliv se to snažíte znovu vytvořit, musíte dávat obrovský pozor, aby opravdu tam všechno sedělo, protože ona je to na jednu stranu historie a na druhou stranu strašně moc lidí si to pamatuje ještě, takže to je věc a já nevím, asi kostýmy a všechno je drahý a možná jsem taky vymyslela scény, že v letadle a v Rusku a toto, takže teďka se vrátím domů a budu psát verzi, nevím, 22 nebo to je jedno. Každopádně, hudbu máte, je to hudební, pořád je to hudební komedie? Nebo ano, ano. By to, takže Roman Holý. Romantická, Roman Holý dělal hudbu. Fantastická volba, podle mě. No. Režiséra máte? Honza Hřebejk. Honza Hřebejk. Producenta Rudobírmana taky máte. Ano. Máte sestry? Mě napadá jediné. Už víte, kdo by to hrál. Tak my jsme vlastně ty castingy proběhly a myslím, že si jako i Honza jako vybral, ale vlastně tím, že to teďka stoplo, tak já nechci říkat žádná jména, protože je to jako vlastně nefér. A já hlavně jsem si uvidíme řekla sestry Geisterovi, že hned mě napadly první jako dvě no sestry. Ale těm holkám je jako v tom scénáři, těm je 18, jo, takže no, ona, tak to musí být opravdu takový holčinky. Tak to už holky prošvihly. Tak my vám budeme každopádně držet palce. Jste moc hodná. Mějte se moc hezky, ještě jednou připomínám. Ale kuj to na růžovo, kdyby někdo chtěl podpis, tak zítra, myslím, máte autogramiáru, je to tak? Od 5 hodin na Václavském náměstí. Takže si to můžeme nechat všichni podepsat. A pozdravujte medvědy, které máte za barákem. Máte hodně zvířat. Jste mi říkala, že tam nemůžete chodit ani na procházku, že se bojíte medvědů. To je pravda. To je zajímavý. No tak jo, tak se mějte moc hezky. Děkuju, šťastný a let. Krásný den. Užijte si ještě Čechy, pozdravujte syny. Děkuji za rozhovor. Mým dnešním hostem byla spisovatelka Martina Formanová. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.